výborně, tak, ne, jako konec. Já si myslím, že teďkom jako publikum si zaslouží, aby vidělo vaše výtvory. Takže rozevřete svoje vločky, ale prosím tě. No, jako potlesk pro Karolínku. Já si myslím, že je jako dost těžké, jako tady určit vítěze. Takže, hej, poslouchej mě, jako, to je i pro tebe. Takže vaše výhra je, my tam vzadu na stolečku máme takové tácičky a na tom jsou perníčky, ano, tu páterka, kdybyste nevěděli, to jsem já. A takže jeden tácek pro každého s našima vánočníma perníčkama. Tam, to uvidíš, neboj, oni tě budou navigovat. Tak ještě jednou velký potlesk pro naše okamžiky. No, děkuji.